Já děkuji ještě jednou za slovo. A tedy, když už jsem se přijala, tak vás ještě budu těžit od svých dalších vstupů. Nicméně, myšlenka nepodmíněného základního příjmu je zrovna v tomto poletí i jednou z hlavních témat pražské školy Alternativ. A to konkrétně v souvislosti s právě probíhající kampaní iniciativy evropských občanů za nepodmíněný základní příjem, což je tedy jedna z těch evropských občanských iniciativ, které v současnosti v celé Evropské unii probíhají. Spočívá to v tom, že je to vlastně určitý mechanismus, jak mohou občané, jak se mohou občané podílet na nějaké zákonodárné činnosti. Pokud se sesbírá dostatečný počet podpisů v celé Evropské unii, tak se touto myšlenkou bude muset prosazovat, bude muset zabývat Evropský parlament i Evropská komise a tím by došlo k takovému nastolení tématu nepodmíněného základního příjmu i v té veřejné diskuzi a politické rovině. Jak už jsem naznačila v tom minulém vstupu, myšlenka, nebo co konkrétně nepodmíněný základní příjem znamená, je to tedy určitá suma, která by byla vyplácena pravidelně každému v rámci nějak definované politické komunity bez jakýchkoliv dalších podmínek. Je to tedy určitý model přerozdělování, založený na předpokladu, že každý člen společenství má právo na určitý podíl toho společného vlastnictví, které vzniká jednak na základě určitého historického vývoje, to je jako dědictví nějakých práce předchozí generací, technologického rozvoje, ale i vlastně toho společného úsilí. Konkrétní podoba nepodmíněného základního příjmu může mít mnoho variant a já bych tady zmínila konkrétně nějaké čtyři charakteristiky, které prosazuje ta iniciativa evropských občanů za nepodmíněný základní příjem. Jak už jsem zmínila, měl by být tedy všeobecný, ovšem samozřejmě zde záleží na tom, jak je ta politická komunita nebo politické společenství definováno. To jest, může to být v rámci nějakého definice národního státu, to je založeno na občanství, může to být na základě nějakého principu pobytu, to je národ by vznikal na základě toho, že člověk pobývá na nějakém území. Měl by být za druhé individuální, to je vyplácen každému jedinci bez vztahu, bez ohledu na to, v jakých dalších vztazích se ten člověk nachází. Měl by být nepodmíněný, to jest neměl by podléhat nějakému dalšímu testování nebo dokazování, čímž rovněž odpadá často skloněvaný argument nějakého zneužívání a tak podobně. A za čtvrté by měl být dostatečně vysoký, tak aby každému zajistil důstojný život. Což samo o sobě také umožňuje určité interpretace, nicméně v rámci té evropské iniciativy se tím myslí to, aby nepodmíněný základní příjem poskytoval jedinci prostředky alespoň na výši, kterou je stanovena hranice chudoby, což je taková složitá definice, je to 60% jakého nějak váženého mediánu příjmu, což v České republice ekvivalizovaný. 60% ekvivalizovaného mediánu příjmu, tak to je, což je v České republice asi teď 9,5 tisíce. Nicméně myšlenka nepodmíněného základního příjmu je daleko starší. A konkrétně v té novodobé historii se můžeme podívat do 80. let, kdy byla založena BIEN, Basic Income European Network, což byla původně síť evropských akademiků, akademiček a různých institucí,
A tato síť byla potom v roce 2004 rozšířena na celosvětovou, to je Basic Income Earth Network. Tato diskuze byla tedy původně akademická, nicméně cílem Bienu je také podporovat veřejnou diskuzi a tudíž myšlenku nepodmíněného základního příjmu dostat co nejvíce na veřejnost. U nás v České republice také ta diskuze o nepodmíněném základním příjmu začala jako akademická diskuze a v roce 2007 nebo 2008 vyšla knížka Nepodmíněný základní, nebo Všeobecný základní příjem, právo na život nebo na přežití, která v tom českém prostředí toto téma otevřela. A zejména právě letos v souvislosti s tu probíhající kampaní iniciativy evropských občanů za nepodmíněný základní příjem se podařilo tuto myšlenku daleko více dostat i do obecné veřejné diskuze, do médií. Konečně i čeští novináři se otevřeli informování o těchto alternativních ideích. A vedle organizací občanské společnosti, které se podílejí na té kampani a které také prosazují nepodmíněný základní příjem, jako například Alternativa z dola, nebo i Pro Alt se přidal k tomu, k té kampani, s touto myšlenkou začaly před volbami, ačkoliv velice opatrně, operovat i různé politické strany. Například Evropská strana zelených má dlouhodobě myšlenku nepodmíněného základního příjmu, nebo již další dobu myšlenku nepodmíněného základního příjmu v programu. Česká strana zelených si teďka do toho svého programu dala také podporu té podporu veřejné diskuze o té myšlence. Podobně tak komunistická strana, Česká strana pirátská, strana demokratického socialismu a další jedinci a skupiny. Takže vlastně i v tom politickém prostoru se postupně prosazuje nepodmíněný základní příjem jako alternativa, o které je rozhodně dobré diskutovat. Víceméně se počítá s tím, že, nebo to, že myšlenka nepodmíněného základního příjmu teďka získává daleko větší, nebo má daleko větší ohlas, není tak úplně náhoda, protože dochází k různým změnám na trhu práce, v té globální ekonomice, které vlastně vyvolávají pocit, nebo celkem oprávněný pocit a volání po alternativách. V tomto kontextu je tedy snaha o prosazení nepodmíněného základního příjmu určitou reakcí na nevyhnutelnou situaci, kdy plná zaměstnanost již není možná a ačkoliv se neustále sklonují cíle vytvoření pracovních míst, tak se při těch pracovně úsporných technologiích neustále potřeba pracovní síly klesá. To znamená, že se západní pozdní moderní společnosti budou stále potýkat s nějakou mírou nezaměstnanosti a je třeba se tomu postavit jinak, než těmi systémy, co se vždycky říká workfare, že pouze za práci je tedy nějaké sociální zabezpečení. A dalším problémem, který se samozřejmě objevuje dlouhodobě, nicméně s tím, jak se vyhrocují ty neoliberální politiky, tak se vyhrocuje i to, jakým způsobem je, nebo která práce je vlastně oceňována. Že už se to vlastně neodvíjí, nebo neodvíjí se to od nějaké společenské potřebnosti nebo užitečnosti nějaké práce, ale spíše na základě toho, jaký způsob, jaký potenciál generování zisku, ta která činnost otevírá. Takovým klasickým protiargumentem je, že nepodmíněný základní příjem je utopie. Nicméně, jak už jsem zmínila tady v souvislosti s tou Brazílií, jsou země, kde se alespoň v nějaké podobě nepodmíněný základní příjem již uplatňuje. V Brazílii je teda ta myšlenka nepodmíněného základního příjmu v
dlouhodobém horizontu, je s ním počítáno v dlouhodobém horizontu, že se bude postupně zavádět. A to sociální zabezpečení, které je nyní, na které má nyní nárok pouze některé skupiny obyvatelstva, by mělo být rozšířeno na všechny. Podobně diskuze o nepodmíněném základním příjmu nyní vrcholí ve Švýcarsku, kde vlastně se brali dostatečný počet podpisů, kterými je podmíněno uspořádání federálního referenda, které by tedy někdy v blízké době mělo proběhnout. A pokud by bylo úspěšné, tak konkrétně ve Švýcarsku by to znamenalo, že toto rozhodnutí bude závazné. O té myšlence se mluví i na Kypru, ale v určité formě je jako dividenda z těžby nerostných surovin uplatňována na Aljašce nebo v Iránu. A tady Nikola měl na perspektivě krásný článek o pilotním projektu uplatnění nepodmíněného základního příjmu v Namibii. Takže jsou to různorodé země, ve kterých se nějakým způsobem ta myšlenka nepodmíněného základního příjmu prosazuje a aplikuje již v praxi. A myslím si, že klíčovým, co je klíčovým prvkem pro to, aby jsme se otevřeli ve myšlence nepodmíněného základního příjmu, je nějaká změna uvažování. Trošičku se otevřít uvažování nad rámec toho, co je tady a teď. Další takovou námitkou proti nepodmíněného základního příjmu je námitka, že kdyby lidé dostávali peníze za nic, tak by to podporovalo lenost. Nicméně tady tento argument vlastně vychází z předpokladu, že peníze jsou motivací k určité činnosti. Tady ale dochází k zaměňování prostředků za účel. Peníze samotné vlastně nic neznamenají, je to určitý prostředek, kterému dáváme význam v našem jednání a v těch interakcích. Myslím si, že tady toto lze zpochybnit i tím, že hodně společensky nepostradatelné práce je neplacené, jako například péče, a přesto ale i další dobrovolnické aktivity nebo nějaké komunitní práce a tak podobně. A přesto je lidé dělají. Ukazuje se, že peníze nejsou nejsou výlučným motivačním faktorem. A spíše bychom mohli předpokládat, že lidé vlastně cílí svoje snahy tak, aby získali uznání od ostatních. To jest chtějí dělat něco, co ostatní považují za smysluplné. Chtějí nějakým způsobem přispět té společnosti nebo komunitě, ve které žijí, a chtějí, aby to ostatní takto viděli. Motivací tedy nejsou peníze, ale spíše uznání od ostatních. A v tomto smyslu vlastně není důvod se domnívat, že by zavedení základního příjmu nějakým způsobem tady toto změnilo. Naopak tím, jak nepodmíněný základní příjem rozpojuje práci ve smyslu pouze placeného zaměstnání a existenční zajištění, tak umožňuje daleko víc rozvinout kreativní potenciál, který lidé mají. Protože právě neustálá snaha nebo neustálý strach o to existenční zajištění, které se samozřejmě stupňuje, pokud jsou na tom příjmu závislí i další lidé. Vlastně jednak snižuje možnost jednotlivců vyjednávat nějakou pozici s tím zaměstnavatelem, ale na druhé straně také vlastně potlačuje tu motivaci dělat nějakou smysluplnou práci, protože nejprve samozřejmě lidé musí cílit svoje pracovní úsilí na zajištění těch základních existenčních potřeb. Další protinámitkou je samozřejmě, kde na to vezmeme, až naše společnost není dostatečně bohatá.
Nicméně i tady platí, že potřebujeme zásadně proměnit myšlení, tak jak uvažujeme o zdrojích, což asi tady nebude nějaký problém. Nicméně ve většinové společnosti s tím lidé problém mají. Nesmíme si nechat vnutit cizí pravidla hry. Proč by měl být rozdělování společenského bohatství takové, jaké je dnes? Všichni víme, že zavedení rovné daně vedlo k radikálnímu snížení veřejných prostředků. V posledních několika málo letech také radikálně pokleslo zdanění korporací. A tady těmito všemi vlastně neoliberálními postupy veřejné rozpočty přichází o velké množství peněz. Mě i takovou jednoduchou, nebo ne nějakou složitou úpravu současného rozpočtu například v České republice by bylo možné vyplácet každému nepodmíněný základní příjem asi ve výši 4 tisíc, což samozřejmě není ta částka, se kterou počítá ta evropská iniciativa, ale je to určitý základ. A potom další zdroje je třeba hledat právě v opětovném zavedení progresivního zdanění, kontrole daňových rájů a daňových úniků, které vlastně takto tečou z těch veřejných rozpočtů. Mohli bychom se na to podívat právě tak, že zisk, který mají jednotlivci nebo nějaké korporace, není výsledkem jejich individuálního snažení, ale je výsledkem právě dlouhodobého historického technologického rozvoje, který jim umožňuje nyní takto vydělávat, ale zároveň také, že se pohybují v určité společnosti, které by měly potom solidárně prostřednictvím těch daní něco platit. Jak už jsem zmínila, ten nepodmíněný základní příjem může být realizován v mnoha variantách. Nicméně konkrétně ta iniciativa evropských občanů za nepodmíněný základní příjem prosazuje rozhodně emancipační a solidární verzi toho nepodmíněného základního příjmu. Rozhodně by nemělo být cílem zrušení sociálního státu a všech dávek, tak jak je známe teď, a nahrazení tím jednotným systémem základního příjmu, protože je třeba si uvědomit, že lidé mají různé potřeby a například postižení mají samozřejmě daleko větší náklady pro to, aby se mohli zapojit do života té společnosti. A tak je to i s jinými skupinami lidí. Takže se rozhodně počítá s tím, že by nadále byly poskytovány nějaké dávky a rozhodně by nadále musel být podporován nebo financován z veřejných rozpočtů vzdělávací systém, zdravotní systém a tak dále. Co tedy říci na závěr? Jak už jsem říkala, nepodmíněný základní příjem rozrušuje vztah toho existenčního zajištění a placeného zaměstnání. A svým způsobem tím také přispívá k vlastně narušení té zjednodušené definice smysluplné práce jenom jako placeného zaměstnání, která v současnosti dominuje v tom myšlení naší společnosti. Je to práce, která člověku umožňuje získat důstojnost, ale práce nikoli ve smyslu toho placeného zaměstnání, ale to jako širším smyslu, jako smysluplná a společensky přínosná činnost. A právě to, aby člověk mohl kreativně rozvinout svůj potenciál a zapojit se vlastně do činností, které vidí jako smysluplné bez ohledu na to, jestli jsou na trhu práce finančně oceňované, tak k tomu je potřeba nějaké základní existenční zajištění. A právě nepodmíněnost tohoto zabezpečení by umožnila jednak lidem zapojit se do této práce, ale také
vlastně odstranit ponižující systém, který vlastně, se kterým se vlastně nyní lidé setkávají. Můžeme namítnout, že vlastně nějaký systém sociálního zabezpečení je v praxi i dnes, například v České republice. Nicméně, jednak je nedokonalý, je tímto sítem propadá velké množství lidí, což dokládají stále narůstající počty lidí bez domova. Ale jednak je to také systém, který je vlastně ponižující a ty lidi stigmatizuje jako v novinách často právě skloněvané nepřizpůsobivé občany nebo zneužívače sociálních dávek a tak podobně. Ve chvíli, kdy je tento příjem nepodmíněný a je všeobecný, tak ani nemůžeme mluvit o tom, jestli by snad někdo ho mohl zneužívat nebo nikoli. Nicméně nepodmíněný základní příjem, jak už jsem řekla, není cílem sám pro sebe, sám o sobě. Není to samospásné řešení, je to pouze prostředek, jak proměnit fungování naší společnosti na jiném než tržním základě, který byl musel samozřejmě být doplněn i dalšími věcmi, dalšími opatřeními. A konkrétně určitě i zajímavá právě úvaha, jak by nepodmíněný základní příjem mohl přispět nějaké proměně té genderově specificky nerovnému oceňování různých činností, ale k tomu určitě více poví Sonja. Děkuji.